měli jsme dobrý začátek, první tři minuty jsme vlastně nenaskočili, takže jsme nepustili z pásma a pak vlastně nám jednou ujeli, dojednáme z toho gola, nám se podařilo zápětí vyrovnat a pak nevím, pak prostě jsme dostali dva slepení góly po sobě, jestli sebedůvěra nám chyběla, pak trošku jsme byli rozhození a začalo tam padat a bylo to špatné. My taky měli šance, prostě nedali jsme, oni vystřelili toho gola, dali, je to někdy prostě o štěstí, je to o naší nedůraznosti, bylo to prostě větší okolností dohromady a bohužel to tak dopadlo, jak to dopadlo. V první třetině jsme si říkali, že prostě musíme zapomenout na tu první třetinu. Stalo se, poučit se z chyb a prostě do druhé třetiny úplně jinak. Nastoupili jsme zase dobře, si myslím. Opět jsme dokázali dát gola a pak prostě nemyslím si, že jsme hráli druhou a třetí třetinu špatně. Tak my jsme vlastně zaváželi puk do pásma. Poula to měl u sebe, dával to na Jordana, Jordan to zavezl. Miromanov vystřelil Daniela a Poula to dorazil, takže já jsem tam vůbec neměl žádný příděl. Tam vlastně všechno práce za mě odvedl Jordan, ten vlastně mi to dal úplně do prázdné brány, takže já už jsem takovou situaci přesvědčil. Je to vlastně, myslím si, že je to dobře i pro nás, protože ta facka je lepší, když to přijde teď, než během sezóny a my se z toho nemusíme poučit. Teď se začít připravovat prostě jediný, co před náma je první zápas pátek a na to musím se připravovat. Zítra máme ještě trénink a máme sobotu neděli volno. Myslím si, že všichni někdy si odpočineme trošku od hokeje v sobotu v neděli a v pondělí prostě přijdeme na těšení do té kabiny a budeme makat, protože prostě v pátek nám začíná.